Hanuš Sejner, Ústav termomechaniky Akademie věd České republiky. Výzkumný tým se v oceněném projektu soustředil na nové, neinvazivní měřící metody kovů za pomoci laserového světla a ultrazvukových vln. My se zde zabýváme pozorováním a interpretací fyzikálních procesů v slitinách kovů. Ono na první pohled se to moc nezdá, ale uvnitř slitin, když je trochu zhřejete nebo mechanicky namáháte, tak se děje spousta věcí. Nové fáze tam rostou, jiné se rozpouštějí, spousta věcí se tam pohybuje. A všechny tyhle ty procesy jsou jednak teda fyzikálně velmi zajímavé a jednak mají fundamentální dopad na technologické vlastnosti těch slitin. Laserově ultrazvuková charakterizace vlastně umožňuje zjišťovat mechanické vlastnosti pevných látek, aniž bychom se té pevné látky mechanicky skutečně dotkli. My vlastně používáme světlo, protože laser není nic jiného než světlo, abychom do té pevné látky trochu šťouchli, abychom její atomy posunuli o pár nanometrů a tím vzniká ultrazvukový rozruch. Ten rozruch se šíří pevnou látkou a my tím rozruchem do té pevné látky vlastně vidíme. My tohle to můžeme dělat za extrémně vysokých nebo naopak nízkých teplot nebo i ve velice krátkém časovém okamžiku. A to nám dává spoustu nových možností. Tohle je optická sestava spektroskopie s přechodovou mřížkou. Je to v podstatě nejpřesnější a nejúplnější zařízení svého druhu na světě. A tenhle ten přístroj, stejně jako v podstatě všechny laserové ultrazvukové metody, jsou odkazem našeho kolegy doktora Michala Landy, který bohužel před 6 lety tragicky zemřel, ale během své krátké a takové živelné vědecké kariéry dokázal v Čechách vybudovat světově uznávané a špičkové pracoviště laserově ultrazvukových metod. Cílem projektu bylo především navrhnout a zrealizovat experimenty, které umožní využít výhody laserově ultrazvukové charakterizace pro nově vyvíjené tzv. Metastabilní slitiny. To jsou slitiny, které nacházejí uplatnění jako třeba kloubní nebo kostní implantáty nebo v ohebné elektronice. Abychom toho dosáhli, museli jsme spolupracovat s týmy metalurgů. Byl to především tým pana docenta Stráského z Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy. Ti se zabývají především metastabilními slitinami titanu. A pak takové kolegové z Tohoku Univerzity Sendai v Japonsku, ti se zabývají takzvanými hojsverovými slitinami. Mnohé z těchto slitin mají velmi složité mikrostruktury a neobvyklé elastické vlastnosti, což obojí přináší pro ultrazvukovou charakterizaci teoretické i experimentální výzvy. Konkrétně slitina na bázi kobaltu, kterou vyvíjeli japonští kolegové spolu s námi, je unikátní tím, že vykazuje elastické chování velice podobné chování kostní tkáně, což ji dělá optimální právě pro aplikaci jako kostní náhrady. Výsledky materiálového výzkumu byly publikovány v předních časopisech, vzbudily okamžitý zájem odborné veřejnosti a mají reálný potenciál zlepšit kvalitu života stále rostoucího počtu starších lidí na celém světě. Já mám největší radost z toho, že díky projektu se podařilo skvěle nastartovat kariéru dvěma mladým vědeckým pracovníkům z našeho oddělení. Naše doktorantka Kristýna Repček dosáhla vynikajícího publikačního výsledku, kde je spoluautorkou v časopise Nature Communications a na základě výsledků byla přizvána ke spolupráci na Massachusetts Institute of Technology, MIT, což je jedna z nejlepších technických vysokých škol na světě. Před pár lety mě moje starší dcera přivedla zpátky k koníčku, který jsem miloval na gymnáziu, a to je plastikové modelářství. Je to vlastně hrozně osvobozující činnost, protože člověk se musí soustředit dlouho a pečlivě na věc, na které vlastně vůbec nezáleží.